Ahoj, já jsem Petr a dneska si budeme zase povídat. Minule jsem vám povídal o jednokrokových přístupech na detekci objektů a dneska bych jsem na to rád navázal. Já jsem vám vysvětloval vlastně YOLO a když se podíváme na YOLO verze 3, takže poslední článek od Josefa Redmona, tak vidíme, že byl citovaný 6800 krát na Google Scholaru, což je něco naprosto skvělého. Tak a když se podíváme na ten samotný článek, on je takový jednoduchý, má jenom šest stran, jo, tak vlastně popisuje, jak se to dělá. Tady je známý grafik, který ukazuje přesnost na se setu. A pro nás teď bude zajímavé, když se podíváme úplně na poslední větu toho článku. A Joseph Redmond tady vlastně píše, a to ještě trochu zvětší, že detekce pomocí boxu je vlastně stupidní a že on má mnohem radší masky, ale má problém, že neumí naučit YOLO, aby ty masky je používalo. masky tím se myslí instant segmentation. A to je něco, na čem my jsme vlastně pracovali v práci, nějaký časový interval, takže o tom by jsem vám dneska rád popovídal. Protože my jsme udělali něco jako, nazvali jsme to poliolo, což je Jolo verze 3, které je to aplikované i na verze 4 a na verze 5, která umožňuje právě instant segmentation. Jo, kdybychom se podívali, tak to je vlastně ono, to je výstup z toho jola, které nedetekuje jenom boxy, ale i masky. Takže tady máte přesné obrysy těch objektů. No přesné, přesnější než boxy. Samozřejmě by se to dalo určitě vylepšit. Pořád to běží v reálném čase, protože ta detekce těch, těch masek je jenom mírně časově náročnější než vlastně ta detekce původního jola. Tam je to téměř neznatelné. A máte přesnější predikce. Takže to vlastně, čím Joseph Redmond skončil jo, a řekl, že to neumí, tak my jsme na to chtěli navázat a udělat to tak. A já vám zkusím vysvětlit, jak to děláme, jak vlastně probíhá takový vývoj. Jo, ten v podstatě napůl teoreticky. Takže zkusíme se vrátit zpátky k tomu jolu. A já jsem vám říkal, že máte teda nějaký vstupní obrázek, vy ho hodíte do neuronové sítě, tam je nějaký backbone, to se projektuje zpátky a tak dále a získáte zpátky zase nějaký výstupní obraz, který má nějakou mřížku, ta je teda menšího rozlišení většinou než ten vstupní obraz. A teď je podstatné, co vlastně jsou ty hodnoty v té mřížce. My jsme si řekli, že tam může být více anchorů, jo, takže tady to máme třeba pro anchor 1, anchor 2, anchor 3. Jo? takže pro něj to máme a máme tam výstupní vektor, ve kterém máme ty hodnoty x, y, třeba šířka, výška toho boxu, máme tam, jaká je to confidence, takže jak moc je ta, si jistá, že tam ten daný objekt je, a máme tam ještě ty klásy, ty třídy, do kterých to patří, takže tady jich je několik, jo, a napíšu tady to jako classes. Fajn. Pokud máme třeba, detekujeme 10 objektů, tak tady je 10 hodnot. Tak a my jsme si řekli, že rozšíříme ten vystupní vektor o další hodnoty. Zachováme vlastně tu síť tak, jak vypadá, tu architekturu, i když my jsme ji překopali, protože jsme ukázali, že v té původní jsou chyby, takže jsme ji to ještě opravili. Jo, ale to, co se mění hlavně v tom poliolu na tu detekci té masky, jsou tady další hodnoty. Já vám vysvětlím, co to je. Jinak my z předešlého videa, nebo o dva, o tři videa zpátky, si pamatujete, že jsem vám povídal o Mask RCNN. Tady, že Mask RCNN. Fajn. Tož bylo byl dvoukrokový přístup na detekci objektu a bylo to rozšířené o tom, že naposledy to, co z toho jde z toho headu, tak tam je ještě, jsou další konvoluční vrstvy, které predikují tu masku. Kdyby, nebo takhle, tenhle ten princip bychom mohli určitě přidat i do toho Jola. Ale ono by to docela dost zpomalilo, jo? že bychom měli další konvoluční filtry, a ta maska nějakého velkého rozlišení, takže by to bylo mnohem více paměťově náročnější. A přece jenom ta hlavní deviza toho jela není ani tak přesnost, jako právě ta rychlost. Takže my jsme ji chtěli zachovat a proto jsme tady nepoužili ten přístup známy z toho mask R-CNN. Tak, jak jsme na to šli? My jsme si řekli, nebo takový náš předpoklad byl, že, že pokud máme nějaký objekt, třeba dejme tomu trojuhelníček, jo, chceme detekovat trojuhelníček v obrázku, Samozřejmě, ono je to něco složitějšího, jako třeba to auto, to jste mohli vidět. Tak si všimnete, že ten trojuhelníček, ať ho namaluju jakkoliv velký, tak ta jeho vlastně eh, ta, ta maska, ten obrys, jo, on se ten trojuhelníček trochu mění, ale je téměř totožný. Jo. Je to nezávisle na velikosti. Stejně jako když máte panáčka, který je poblíž vás nebo strašně daleko, tak ta maska se bude lišit v té absolutní velikosti ale ten tvár té masky bude téměř stejný, proto my jsme to chtěli tak nějak zachovat. My teda děláme to, že pro každý ten detekovaný objekt my si určíme jeho střed a rozdělíme to na segmenty. My tam používáme polární souřadnice, což můžeme rozdělit, nebo což můžeme znázornit takto. A v každém tom segmentu my pro něho si definujeme, nebo každý ten segment nám vyjadřuje zase nějaké hodnoty, x, a ještě confidence celého toho, to je cčko, celého toho daného segmentu. Takže pokud v tomto segmentu je nějaký bod, jo, nějaký řídící, já ho tady naznačím, teda mi hodně rychle došly barvičky, u trojuhelníku máme takové bodíky 3, jo, tak on tam bude obsažený. Pokud tam obsažený není, jako třeba v tomhle tom případě, tak tady může být úplně cokoliv. OK, nám to na, jako třeba otazník. Jo, vlastně nás to nezajímá, ale hlavně, že ta confidence bude nulová. Tady v tomhle segmentu, já ho zase naznačím, nebo vezmu si tady tenhle ten, v tomhle tom ten bodík je, takže nás budou zajímat, a kde pak to máme, tady jinou barvičku, nás bude zajímat vzdálenost toho bodíku vlastně od toho středu, je jistě s těma barvičkama to je dneska chabe, já si vezmu zelenou, ať je to jasnější, takže vzdálenost od toho středu objektu, a ještě vlastně úhel v rámci toho konkrétního segmentu. No, je to teď maličké, takže to nejde vidět, takže já to potom ještě překreslím. A to bude to naše jako kdyby XY, no? prostě polární souřadnice. A hlavně ta confidence bude jedničková, že tady prostě je ten bodík a ono se to bude učit. Takže když ještě jednou si vezmu takovýhle segment, jo, tak on je třeba takhle velký. Tady v tomhle máme nějaký bod, který je tady a my teda jako label a to, co potom bude detekovat ta síť, budeme mít tuhle vzálenost od toho středu jo, a ještě vlastně tady tenhle ten úhel od toho počátku segmentu. Protože když takhle máte segmenty, tak víte, že ten jeden segment zabírá takový úhel, takový, takový úhel a vám stačí jenom ten offset v rámci, v rámci toho a máte ten bod definovaný. Tak a teď, když mluvím o té velikosti, tak my jsme právě tu vzdálenost od toho středu nepopsali absolutně něco ve smyslu, třeba, že to je 30 pixelů nebo něco takového, ale brali jsme to v rám vzhledem k polovině úhlopříčky toho daného boxu. Jo, takže na téhle vzdálenosti se pohybujeme na hranici nul, nebo v intervalu 0, jsme byli úplně tady, nebo 1, kdy jsme úplně prostě v, tom, v, v té polovině uhlopříčky toho celého boxu. Takže to jsme schopni popsat takhle relativně. Je to navázané na velikost toho boxu jo, a je zřejmé, že takhle můžeme popsat objekt a nezajímá nás vlastně, jak on je velký, ta maska je popsaná relativně. Jo, takže tu je to mnohem jednodušší, proto tu síť se to naučit. Tak jak když teda zmíním ten článek, tak vám ukážu nějaké vizualizace v něm. Ono to snad bude trochu zřejmější. Jinak tady je ještě nějaký další příklad, jak to teda funguje. Jo, zase můžete vidět, že ty barvičky jsou jako kdyby jednotlivé třídy, které tam detekujeme, značku, chodce, auto a něco takového. A je tam ten obrys. A ten obrys je právě definován tím polygonem, těmi, těmi bodíky. Takže třeba tady byl nějaký bod, kde tam byl zlom, takže jsme ho vzali jako ten takzvaný řídící. Tady třeba žádný takhle nebyl, jo, proto tady byly segmenty, které mají confidence 0, takže tam nic nebylo, zase nějaký zlom a tak dále. A na konci to můžete prostě tě pospojovat, tak jako to máte, jo, a, a, je ta vaše predikce. A tady někde je další vizualizace, tu, co jsem vám chtěl teďka ukázat. Jak vidíte, tak ten článek je trochu delší než ten původní článek toho Josefa Redmona, to tu popisujeme trochu více v detailu. Jo, fajn. Takže ono to vidíte, vidět, třeba máme takovouhle hvězdu. Jo, takže jak říkám, je to rozdělené na grid, tam kde je vlastně střed toho daného objektu, tak konkrétní buňka zodpovídá za to, aby to detekovala, takže ona vlastně má souřadnice toho, toho objektu, a toho boxu a teď, pardon, my si uděláme ty polární bloky a v každém vždycky detekujeme, jestli tam je ten řídící bod nebo ne. Pokud tam je, tak to je vlastně tady tahle da barvička a takhle si vytvoříme label. Jo, takže tam, kde nic není, tak tam to prostě přeskakujeme a tak jsme schopni produkovat i polygony s dynamickým počtem bodů, což je taky docela super vlastnost. Jo, tady potom vidíte vlastně, když se to naučilo na nějakém jednoduchém datasetu, kde byly geometrické primitiva, tak jak to potom i predikuje. Jo, že když máte klasické boxy, tak vidíte, že ten box vám zabírá třeba mnohem větší část, než je ten samotný objekt, ale právě ta maska vám to umožní řešit přímo. A právě takovéhle ty geometrické primitiva jsou úplně ideální pro, ty, pro to poli pokud máte, dejme tomu, třeba nějaké výrobky dané v polici a máte to trochu ze šikma nafocené, tak oni všechny budou tak jako nějaké kosodelníky a ten boxík by vám vždycky, jako kdyby to trochu zvětšil, pokud na to budete mít navazaný ještě následný prediktor, tak se vám může stát, že v jednom boxíku budete mít třeba i dva objekty, tím jak to bude moc kosedelníkované, jo, ale může být zmatený, když to tohle s tou maskou jste si to schopni úplně přesně vymaskovat, to je super. Tak jo, takže já jsem vám teď popsal tak zhruba tu ideu a teď ještě, jak říkám, že my rozšíříme ten náš vystupní, vystupní, vektor, jo, tak vlastně Tady tomhle máme tyhle ty hodnoty. Takže když tam nic není, jak říkám, confidence 0 a tady může být úplně cokoliv, může tam být třeba daná minus 1 jako nějaká konstanta a takhle tyhle ty trojice naskládáme za sebe v tom výstupním vektoru. A takhle vlastně učíme YOLO. Samozřejmě je třeba přepsat chybovou funkci, aby brala v potaz ještě i tyhle ty části, aby se naučila ty, tyhle ty věci. Jo, a No potom běží takhle i predikce, že krom toho, abyste si brali jenom tuhle tu původní část, tak si berete ještě i tu druhou část, kde jsou informace o těch poligonech a tak děláte predikci. Jo, a jak vidíte, tak se změnil vlastně jenom ten vystupní vektor a ta původní architektura tady zůstala ta stejná. Takže vy jste tam přidali, že po té síti chcete něco navíc, ale zároveň jste jí nechali původní kapacitu, což se na první pohled může zdát jako docela problém, že ona na jednou ty boxy bude predikovat méně přesněji. No ale není to pravda, protože tady tyhle ty dvě části, ten box samotný a ten polygon, jo, jsou vlastně v symbioze. Protože ten váš polygon je navázaný přímo na ten box. Jak jsem říkal, tak ta velikost tady, ta relativně je vztažená vzhledem k té velikosti boxu. Takže ten polygon zároveň tlačí tuhle tu první část, jo, aby predikovala ty boxy přesněji, protože je na ní závislá. Takže to, že tam něco přidáte a ono to vlastně má stejnou kapacitu, jo, tak ale tím, že po té síti chcete něco dalšího a není to něco úplně absolutně jiného, ale je to docela dost podobné, tak díky tomu jste schopni tu první část dokonce zlepšit. Jo, protože ta síť v podstatě dostává více informací. Ten label je teďka rozšířený o ten polygon. Tak, kdyby já jsem se podíval tady na další část toho článku, jestli tady máme něco zajímavého, jo, jasně, tady se píše, kdybyste, já vám dám odkaz na ten článek, kdyby vás to zajímalo, kdybyste si chtěli něco takhle přečíst, vědět dopodrobné, jak se to dělá, tak je tu vlastně popsaná i ta chybová funkce, jak to běží a co se tam dělá, že se to logaritmizuje, aby tam byl strmější gradient a bla, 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 máme tady někde nějaký benchmark, tak a tady by jsem chtěl ukázat, jo fajn, tady jsme vzali nějaké stejné nastavení, jo a vy může, je tu prostě, je tu nějak, my máme změněný ten backbone, takže to není úplně takové jednoduše, nebo to, co řeknu, tak je takové trochu z rezervu. Ale to je podstatné, že tady je původní jolo a na tom datasetu to v nějaké metrice, větší číslo znamená lepší, dosahovalo třeba 0,3%. Jo, a pokud jste, a tady se bavíme jenom o boxech, a pokud jste do toho přidali právě i tu detekci polygonu, tak najednou vidíte, že ono bylo schopné se to naučit tady. Ty boxy prostě s větší přesností. Jo? Tady ještě jsme ani ten, ten poligon dokonce nedetekovali, jo? jenom tam byl upravený ten backbone a upravené to tady máme tady. Takže to je to správné číslo, kam mířím. Takže dokonce 43, takže z hodnoty 0,3 jste udělali 0,43, přestože jste po té síti chtěli více. Takže ono to tak jako vypadá, že ta umělá inteligence je v podstatě schopná ty hluboké umělé neuronové sítě se naučit vlastně cokoliv a jsou tady takové dechberoucí aplikace, jo, a že to v podstatě v vozovkách každý jarda zvládne udělat, ale toto jenom dokazuje, že pořád zatím musíte nějakým způsobem chytře přemýšlet. Jo, a často právě ta formulace toho problému, tak jako my jsme udělali ty, ty polární souřadnice a že se to z toho bere, tak ta definice toho problému je mnohem podstatnější než vlastně ta síť samotná. Jo, že často se, je to na soutěží od keglu, často se jako ty výsledky zlepšují tak, že místo třeba Efficient B3 vezmete Efficient B7, takže mnohem silnější backbone. A dáte dohromady hromadu těchhle těch backbone, jo, takže uděláte ensemble složitý. A celé to bere prostě strašně hodně, jako kdyby vypočetních vypočetních, jak to říct, kapacit, tak to je to správné slovo. Jo, ale v momentě, kdy vy začnete přemýšlet trochu jinak a postavíte se k tomu problému trochu jinak, což je přesně to, co jsme tady udělali, jo, tak můžete profitovat mnohem více, protože ještě to, jak jsem říkal, my používáme jiný backbone, trochu jsme překopali tu architekturu a tady můžete vidět, že ta naše architektura proti té původní má mnohem méně parametrů. Ta původní měla 61 milionů čitelných parametrů a ta naše má jenom 37, takže jsme, já nevím, na nějakých 65 zhruba procentech těch parametrů a přesto dosahujeme lepších čísílek. Tak jo, takže co by jsem k tomu ještě mohl říct, tady jsme na konci, máme tady ještě nějaký, jo a díky, to je taky dobré. Díky tomu, že máte ty polární souřadnice, tak my to máme na jeden projekt, který řešíme, kde máte detekovat auta a upravovat vlastně osvětlení aut, které je z letkových segmentů, abyste neosilňovali auto vlastně, co jde naproti. Tak, takže vy s tímhle s tím poligonem jste to schopni mnohem přesněji samozřejmě udělat ten ořez, než pomocí boxu, tak jako se to dělá standardně. Jo, ale co je ještě lepší, že vy jste schopni v těch polárních souřadnicích si definovat jenom nějaký úhel, kde vlastně to osvětlovat nechcete, což je tady znázorněné tou červenou částí. Takže vy vlastně, když proti vám jede naproti auto, nebo to platí i pro choce, tak vy vlastně neosvětlíte tu horní část, jo, tam to světlo je stažené, takže svítí míň, toho protijedoucího to ne neosilňuje tady do očí, nebo ani toho cyklistu a zbytek naopak nasvítíte třeba mnohem více, abyste to auto, nebo důležitější to je v případě cyklisty nebo chodce, a nasvítili mnohem víc. Jo, tady je ještě jeden takový příklad a to je právě mnohem snažší dělat pomocí těch polárních segmentů, jo, protože zase je to nezávislé na té velikosti samotné, berete jenom uhlovou vzdálenost a tak to hezky odfiltrujete. Popisujeme tam i limitace, které teda máme, takže ta limitace, tady to vidíte, když jsou takové, takové problémy, jo, různé nekonvexity, když tam jsou, tak tady, tady prostě to nejsme schopni efektivně dělat. Jo, protože nám se taky, nebo pokud pokud jste na tím teďka přemýšleli, když máte prostě nějaký složitější objekt, který třeba vypadá nějak takhle, jo, jsem teď něco zmaloval šíleného, a uděláte si v tom prostě ty segmenty polární, tak vám do toho spadne více, více těch řídících bodů v podstatě. Jo. Dobrá, tady mám dva pro příklad. A tady prostě který vzít, protože můžete vzít jenom jeden. Tak my to máme, aby to bylo bezpečné, tak to máme okontrolované, takže bereme ten nejvzdálenější. Jo, takže když je tenhle ten objekt takhle šílený, tak potom vám tu vzniká prostě nějaká aproximace a nedostanete přesný tenhle ten objekt, což jde vidět i na tomhle obrázku, kde je takové obrácené účko tak nejsme schopni prostě tady mi ten obrys přesný, ale bereme tady zhruba to žluté, co vidíte. Jo? Takže větší část, dá to je prostě limitace těch poligonů. Pokud vás napadá, jak to třeba udělat, aby ten obrys byl přesný, tak klidně se ozvěte jo? a můžeme, můžeme na tom dělat nějaký vlastní výzkum a tak se na to podívat. Tak jo, to bylo zase takové kratší videjko, tím vlastně skončíme s, s Yolem. Příště vám budu chtít ukázat detekci pomocí Transformeru, což je aktuálně světově nejpřesnější přístup na detekci objektu, takže se podíváme na něco super současného. A ještě bych jsem to rád zrekapituloval, protože nevím, jak moc to bylo teda úplně jasné, takže to řeknu ještě jednou. Řešili jsme instant segmentaci, takže jsme krom boxů chtěli mít i přesnou masku, přesný obrys toho daného objektu, detekovaného, takže nejenom, nejenom boxík. Nepoužili jsme klasický přístup, který známe z mask RCNN, protože ten by do toho Další komplexitu, nebylo by to tak rychle. Proto jsme jenom rozšířili vystupní vektor pomocí pár dalších hodnot, takže jsme nezvyšili značně kapacitu té sítě. Jo, celá ta komplexita zpracování zůstala stejná, jenom úplně v té poslední vrstvě se změnilo pár parametrů a ty hodnoty jsou vlastně hodnoty nebo lokace polygonu řídících bodů polygonu, které jsou určené pomocí těchto z těch polárních segmentů. A takhle jsme udělali Instance Segmentation pro YOLO. Je tady někde na to repo, je tady někde na to odkaz, takže kdybyste chtěli vlastně pracovat s, s tím zdrojákem, tak tady můžete jít na to repo, stáhnete si to, jo, tady je někde ukázané vlastně, jak se to používá. Fajn, takže všechny vlastně zdrojáky, to je docela, docela časté, že v té komunitě se, se dávají takhle veřejně přístupné. Takže to stejné tady máme, je tu napsané vlastně, co požadujeme za, za softwary, které tam máte nainstalované, které knihovny, tady vlastně jak fungují ty data. A my jsme někde ještě dokonce to napsali, tak tady to asi úplně nemáme, ale my jsme na to udělali i úplně návod, jak s tím pracovat na medium.com, takže vám to taky klidně můžu ukázat. Medium.com, poli, jolo, jo, je to teda v angličtině, tak myslím si, že to bude tady, ale napsal to vlastně kolega a ukazuje tady vyloženě krok po kroku nějak, teď nevím, jak na to můžu kliknout, jo, a je to takový nějaký návod, jak to teda udělat, tak to je vlastně, to není ono, ale někde to tady je. Fajn, a ještě vám můžu ukázat na i videjko, hezky se nám to natáhne, tady někde to bylo, jo je to tady. Fajn, takže já to pustím na YouTube, kde to máme srovnané nebo ukázané, fajn, takhle to udělám, s tím původním jolem. Hodím to na full screen. jo, takže tady, tady má nějakou blbou kvalitu, fajn, já to dám, to je na auto, takže to se určitě teďka načte na trochu lepší kvalitu, doufám. Máte vlastně detekci jola pomocí těch boxíků, Pardon. A trochu lepší, to vynutím, super, takže detekci klasickým JOLem, tady je to naše poliOLo bez těch poligonů, tady je zase, jo, to jedno bude asi light, tuším, že tam v tom bude, jo, jasně, tohleto je light, kde je to ještě lehčí architektura, takže to běží ještě mnohem rychleji, tak a tady je právě ta detekce pomocí těch poligonů, jak to vypadá. Jo, takhle vidíte, že to běží v reálném čase, tady to je 18 frameů za vteřinu. A ta naše nejvíce light verze, tak ta běží skoro 50 frameů bez vteřinu. E, za vteřinu ještě to tam jde určitě mnohem zlepšit. Akorát, že my jsme vycházeli vlastně z jiného repa od Jola, zjistili jsme, že tam jsou nějaké chyby, takže vlastně je hoší od nás práce to teď nedávno přepsali do úplně nového, které funguje ještě přesněji než tady toto. Tak jo, takže tímto teda zavřu, kdybyste měli nějaký dotaz, tak samozřejmě pište, rád odpovím. A odkazy na všechno, co jsem říkal, tak teda najdete pod videem a příště se kouknem na ty transformy. Čau!